Jsem slepý, kurva, slepý jsem. To je z toho chlástu. To byl taky nápad, svazovat bez brýlí. Já jsem žádný podělný brýle nikdy nepotřeboval. Ty piči to začali dělat silnější. To světlo. To je konec světa, pičo, když se cigáni v noci zamykají. Otevři, kurva, co tam máš, babu nebo co? Danieli, kurva, nenechaj mě přece tady na chodbě stát jako psa. Ty pokoj, cindle, však je noc. Co ty si za pičus? Ty nevidíš, já jsem na návštěvě. Co si do mě naváží? Pičus, pane Válkovej! Piča, mláti, to jsou písty po vibrusu. Aha. Co máš? Nic, jen, že tam něco máš. Kurva, Romane, já jsem s takovýma mašinama 30 roků. Já vím, co dělá pís po vibrusu, ne? Biblia. Spolknul ten antabus. Ano. Zavolejte pana primáře. Už jsem ho zavolala. Už měl pivo, víno, tři panáky a nic. Co nic? Nevomituje. Nezvrací? Ne. To není možný. Koňáček nebo whisky? Borovičku bys měl, bratře? Máte borovičku, sestro? Máme. To jsem ještě nezažil. Co je to za člověka? Jako já, kdybych jel na kole z kopce. Jak to myslíš? Řík, nemusíš šlapat, ne? A pod vodou se musí šlapat? Pověstíme. Zazbíjí nějakou koledu. Narodil se... Drž hubu, nemůžeš se to zbavit aspoň na Vánoce, člověče, tyhle ty politické provokace. Ne. Proč se neozýváš, když jsi doma? Co nehoří? Ale... Ty by se směl místo tého kurvení oženit. To se chci. Hned! Za 5 minut to bude! 27 minut. 27 minut, mluví co? A máš tady špek. No dovol. Já jsem komunista, byl jsem komunista a budu komunista. A vstupil jsem bez děcek. 2 roky po revoluci a Němci se tady proháněli jak za války. Duško, tady fakt nikdo není. Tady se akorát vále ožralý spací pitel. Ty! Ožralo jeden ožralý! Hoši, výhoda manželství spočívá v tom, že si můžeš zašukat, když se ti nechce. Jak se nese, podívajte se. No jo, něco má do sebe. Něco až za sebe. Kurva, doktore, jsi tak blbý, nebo mi to nechceš říct? Hej, Kostelík. Ten už tomu samozřejmě nepatří. Já vím, jsou blbý. Jak to se mnou mluvíš, ty prde? No to je prčoviči. Co ty hovne? Lid, prosím. Jak lid? Ty půjdeš. Čověče, co to tady zaměstnáváš za lůzu zprostu? Pracuji tady už 25 let. No víš to, 25 roku. Dívej se, co tady máš za bordel, prachu všude neuklízeného. Tam se viděli cíly nevypálené. Člověče, 25 roku, jestli tady 25 roku hulí, tož to takhle to vypadá toto. Hoši, tady se mne hulí akorát z komína. To jsi mi neměl dělat. 10 dní se nemodlím. No co? No.
Peníze dostáváš, že mě naposled. Ahoj, ahoj, Kájo, ahoj! Já tě znám! Ty mě neznáš? Bohužel, já si nepamatuju. Jak nepamatuju? Jedno, pojď, napijem se, si panáka, pojď. Ne, pojď samozřejmě. Prosím vás, nezlobte se, ale já hrozně pospíchám. Já se omlouvám. Nebe mě, že mám taxík a tak stále pojedem. Je mě líto, ale vypoj já taxík. Vypoj nás, dobře. Pojď taxíkem, jdeš samozřejmě. Nic, já si tě najdu. No, jistě. Jste v Praze. No, najdeme si ho. Nebo v televizi. Tady bude místo, dámy. Pánové už budou odcházet. Repete. Tak ať ty, hoši. Já jsem z Prahy, tenhle je můj bratranec z Afriky. Dívaj se na Pražáka. Už to je hlavní město, ne? Tam samozřejmě fakt, že jsou všetci černí. Ne, nic. Nic ve zlém, chlapí. Malando, tady poksu kujande. Ještě říkáš, že sifon dává ke kafe, takže já schválně kvůli sifonu si dávám kafe, aby dostal sifon, nedostanu nic. Oni dostanou, takže kdo je tady potom hňup? Tak pánové, už toho mám dost. Co si vlastně myslíte? My jsme tady první cenová skupina. Ty první světová skupino, ta máva jak na 1. mája, chce zaplatit, ani si ho nevšimneš, člověče. Koťka je obrovský, nevymění, špinavé, nechá, hotové, no, vyřízené, no. Co tady plůží, jak nějaká lemra, člověče, ty skupino. Jak před infarne tady chodíš, cigána nepustíš, černoch ti nevadí. Víš, kolik může mít peněz takový cigán, ty skupino? Hoši, nic ve zlém, to není proti vám, já nejsem žádný rasista, pro mě cigán jak černoch, lidi jsou lidi, to je jasné. Děláš machra, co děláš machra? Kifrňák velkého ducha značí, hňupe. Už je tady poschodák. Uděle. Tady. Kurva, to je parník, těna, to. Na 120, jen na 120, běž, na 120. Hoši, 80, 90, 100, 120, hoši! Mi nedáš? No, tož, na věčnou památku lízi. Kozenky. Na zdraví všech kozenek. Proba, co je to za sračku? Však je to sladké hovno z nutrie. Ježišmarja, co to je za hospoda, když si nemůžeš ani zabékat. No co to je? To snad ani není česky. Želví polévku? Želví nežeru. Já chci guláš s pětima knedlema, já? Já bych si dal taky to médium. Já mi to nespívu, ale rychle, nebo tady zdechnu. Já jsem nažraný. Mně jenom pivo. Jak děláte srnca? Srnca tu nemáte? Dáme si guláš a pivo. Aj nedaj guláš. Aj pivo. Ne, pivoáru. Ježišmarja, to jsou porce. To je jak pro vrabca. Věta, vole, já se jdu vychcát. Co napětá, jaké, jak přišla? S kockou. Já pít tam flašu. Běž, běž, leď. Věříte v Boha? Já? Ne. Nechápu, jak může vůbec někdo věřit. Však proč by nemohl? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. Haló, haló. No ano, to jsem já. U telefona, no. Kdo volá? Co? Ne, neprší tady. Co? Jak zkoušáš? Co zkoušáš? No to zkoušáš, jestli to funguje. To jsi blbý nebo co? Já mám jednání. A běž do řídí, ty hňupe. Toto si nezvykaj. Mě jenom na dno. Jak na dno? Do dna. Dívej, jak hřetískuje. Děláte machry, hajzíváte na chodbě. Já tady mám 7. Já mám 8 tam.
Jak se to ty kurvy žluté dověděli, že má cihelnu? No. Vyříte svým Japoncom, že žádnou cihelnu neprodávám. A když se naseru, že ji neprodávám ani cihlu. Hotové. Doktore, jdem. Dívejte se na ňu. Prýma sérka. Kurva je to! Že já ji uznám. Já s ní žiju, ne? Co žiju? Žiju jsem, už na ňu seru. Co ty tam? Moc na mě nevyplazuj to tvé jazyčisko. Až ona otevře latrínu, doktore, otevře latrínu. Já dám znamení, pak ještě dám znamení muzice, muzika začne hrát, ano, a ty půjšťáš, ano? Peníze na porodnicu, daj, daj. Však to furt čteš, furt to čteš. Nějaká vražda, toto, k znásilnění, únose. A kde se to rodí? V porodnici. A mám to dávat prachy? Na nějaké vrahy? Sexuální uchylné? A přece víte, že váš otec je nevlastní, ne? Jako... Tata můj, že nebyl můj tata? Že já jsem celý tata. Prosím, tady mi to podepište. No tak. Mě tak blbě, že nemám ani tušku. Můj hadraplán? Co, kolik to stojí? 9650. No, ty na to máš, ne? Akorát 50 ještě přidáš. Ne, zbyde mě. Jak zbydeš? Jak 9650 máš 9600, no. No, a 50 mě zbyde. No vidíš, ještě vyděláš, no. Jo. Tak. A teď si vás koupím. Všecky. Pičus, pane Rákovej!